Po roční odmlce byla Kralubská Hálkova ulice svědkem finále českého poháru v inline slalomu. Zúčastnili se ho závodníci a závodnice ze Slovenské a České republiky. My jsme se zajímali hlavně o domácí účastníky. Šimon Šindelář se startovním číslem 5 startoval v kategorii přípravka chlapci, a v kategorii předžákyň Michála Šindelářová a její sestřenice Juliána Šindelářová se startovním číslem 14. Viděli jsme zajímavé souboje závodících s nástrahami trati. Zajímavý styl předvedla Slovenka Zuzana Keselá se startovním číslem 15, držela hůlku vodorovně. Excelentně zajela svoji jízdu Gabriela Kudělásková se čtyřicítkou, pozdější vítězka kategorie juniorky a ženy. Zajímavý byl souboj v kategorii junioři a muži Petra Brantnera s 54 -kou a Jana Molera se 49. -kou. Oba profičely tratí jako větrná smršť. Moler zvítězil o 42 setin sekundy. A jak dopadly domácí naděje? Šimon Šindelář získal ve své kategorii bronzovou medaili. Michála Šindelářová byla stříbrná a Juliana Šindelářová vybojovala zlato. Ceny předávali starosta města Petr Holeček, předseda městské sportovní komise Jan Špaček a ředitel závodu Martin Štěpán. Po skončení závodu nám naši tři zástupci poskytli rozhovor. Své umístění a boj jsme na trati zaznamenali naší kamerou. Řekni nám, jak jsi se na dnešní závod připravoval. Připravovali jsme se s tátou a strejdou, a trénovali jsme v úholičkách. My jsme trénovali v úholičkách s našima tátama, i s Míšou, i se Šimonem. Připravovali jsme se v úholičkách a moc jsme ani netrénovali.